Obrovský propad turistického ruchu přineslo první čtvrtletí roku 2021. V českých hotelech nebo penzionech se ubytovalo o 91% lidí méně než v loňském roce. Provozovatelé ubytovacích zařízení tak s napětím vyhlížejí rozvolnění opatření. Ministr průmyslu a obchodu Karel Havlíček po včerejším jednání vlády řekl, že naplno by mohli otevřít už 24. května. Jaké budou letošní prázdniny? Nastartují Češi ekonomiku cestovního ruchu? Na to se teď budu ptát Jana Hergeta, ředitele Czech Turismu. Vítám vás ve vysílání Zpráv Plus. Dobrý den. Dobrý den. Dovolená v Česku byla v loňském roce vlivem pandemie fenoménem. Bude to podle vás tak i letos, nebo čekáte, že lidé naopak využijí všech možností, jak se dostat k moři? Tak já osobně s naší rodinou určitě zůstaneme v Čechách a samozřejmě doufám a z pozice mého zaměstnání věřím, že pomůžeme k tomu, aby Češi zůstali doma, aby pomohli českým podnikatelům a abychom tu turistickou sezonu nastartovali. Sledujete data o tom, jak si aktuálně vede nabídka s poptávkou, respektive když si teď řeknu, chci si o prázdninách na týden pronajmout chalupu v Česku, je ještě taková možnost nebo už většinou uslyšíme, že je plně rezervováno? Tak kdybyste řekl dovolenou, tak určitě šanci máte. Jak jste řekl chalupu, tak to je zrovna ubytovací zařízení, které je nejvíce rezervované. My máme čísla červencová a tam jsou vidět velké rozdíly mezi jednotlivými kraji i mezi jednotlivými typy ubytování. To znamená, pokud byste chtěl strávit dovolenou v hotelu, tak máte šanci určitě. Pokud byste chtěl strávit dovolenou v nějakém regionu, který nepatří mezi ty top 3 nejnavštěvovanější, tak taky máte velkou šanci. Čím to podle vás je? Protože na tuhle dobu je to dost nezvyklé. Většinou ta ubytování bývají už rezervovaná. Bojí se podle vás lidi nebo čekají na to, jaké možnosti se ještě otevřou? Já myslím, že všichni cestovní ruchu jsme čekali na to vyjádření, které padlo včera na tiskové konferenci. To znamená, že hotely se otevírají od 24. Příští týden by se měly otevřít restaurace a samozřejmě bez ubytování a bez jídla nemůžete na dovolenou vyrazit. A nejistota, která byla, tak velmi výrazně ovlivňovala naše spotřebitelské chování. Proti loňskému roku byl vidět velký rozdíl, velká nejistota. Já jsem hrozně rád, že se vyhlásilo rozvolňování a že teďka už víme, na čem jsme. Že Češi mohou začít rezervovat svoji letní dovolenou v Česku. Zahýbal i ten loňský enormní zájem s cenami. Je dovolená v Česku nějak výrazně dražší než v době před pandemií? Nemyslím si, přiznám se, že nemáme úplně podrobné čísla, bude samozřejmě záležet na místě a na konkrétní destinaci, konkrétní službě. Samozřejmě jsou místa, která jsou nadprůměrně dražší, ale pak jsou místa, která jsou naopak levnější a myslím si, že v průměru stále vyjde dovolená v Česku velmi výhodně a myslím si, že kromě toho, že zážitky jsou srovnatelné, někdy lepší, tak i rodina, která stráví dovolenou v Česku, tak ušetří. Někteří lidé v době pandemie přišli o práci nebo se jim snížil příjem. Jiní naopak zastavením například kultury a uzavřením maloobchodu dost peněz ušetřili. Jaká jsou vaše očekávání? Budou Češi na tuzemských dovolených šetřit nebo od nich turistický ruch dostane potřebnou injekci, to znamená budou utrácet? Češi určitě budou utrácet, ale je důležité říct, že v České republice cestovní ruch táhnou zejména dva regiony a to jsou Praha a Karlovarský kraj. A to jsou zrovna dva regiony, které jsou závislé na zahraničních turistech a tam ta situace je nejhorší. Pokud bychom se dívali na rezervaci hotelů v červenci v Praze, tak jsme na 5%. Takže já budu hrozně rád, pokud Češi na spořené peníze utratí například, že si vědou ať už za divadlem nebo za muzeem, třeba do Národního muzea na Sluneční králi do Prahy a místo, aby jeli na City Break do Paříže nebo do Říma, tak aby vyrazili do Prahy, protože Praha to potřebuje a myslím si, že to je jedna z mála unikátních příležitostí užít si Prahu bez turistů. Když už jste naznačil ty zahraniční turisty, dá se říct, jaký je podíl toho příjmu do českého turistického ruchu ze strany českých turistů a těch ze zahraničí? Tak já teďka radši řeknu čísla před koronavirovou krizí, protože samozřejmě ta jsou relevantnější. Tradičně se pohybovala čísla zahraničních a domácích turistů na podobné výši. Před krizí to bylo, myslím, že 10,6 a 10,9 milionů. Samozřejmě byl obrovský rozdíl, ale v útratách. To znamená, zejména turisté ze zemí jako Rusko, Čína a Spojené státy americké utrácejí výrazně výše na osobu a den. To znamená, my zahraniční turisty potřebujeme nejenom kvůli tomu množství, ale zejména kvůli útratám. Kdy čekáte, že se zahraniční turisté začnou vracet do Česka? Bude to podle vás pozvolný nástup, nebo kdy se vrátíme do těch původních čísel před pandemií?
Tak když se vrátíme do původních čísel, to si teďka netroufám predikovat. Já doufám, že to bude během, dejme tomu, 2 let. Každopádně ten návrat bude určitě postupný. V médiích zaznělo, že země okolní země plus V4, nebo V4 země plus okolní země Německo, Slovinsko a Rakousko by měly před spuštěním evropského Green Passu zavést jakési bilaterální uznávání cestovních očkovacích, dejme tomu, dat a měli bychom tím pádem, jestli to dobře chápu a jestli to bude zítra potvrzeno, během nějakých 2 týdnů rozvolnit i hranice, to znamená, že k nám budou moci přijet turisté z Německa, z Polska, z Rakouska nebo ze Slovenska. Takže my počítáme s pozvolným rozjezdem, počítáme s tím, že v první fázi přijdou turisté zejména z okolních zemí, plus aktuálně je 7 zemí, které jsou bezpečné a které k nám mohou přijet bez omezení, což je například Izrael nebo Jižní Korea. Takže my počítáme, že v první fázi, po té, co se otevřou hotely od toho 24. května, by mohli začít přijíždět první turisté ze zahraničí. Já se teď ještě vrátím k českým turistům. Dá se říct, že pandemie přinesla obrovský vzestup například obytných vozů a karavanů. Jaké jsou v Česku všeobecně podmínky pro tento typ ubytování? Je mu Česko nakloněno? Česko, bych řekl, zažívá doopravdy velký boom karavaningu. Postupně se zlepšují služby. Co se týká autokempů, tak tam si myslím, že jsme na tom velmi dobře. Nově začínají vznikat takzvané štelplaci. To jsou místa, které jsou například u nějaké památky nebo u nějaké přírodní krásy, ale není to přímo kemp. To znamená, můžete tam zaparkovat, máte tam například nálevku, elektriku, ale není to standardní kemping. Takže v průměru bych řekl, že jsme jako Česko velmi dobře připravený a zejména si myslím, že karavanisté mohou krásně objevit zejména ty neobjevené skvosty. Co znamená, doporučoval bych karavanem vyrazit zejména na ta místa, která jsou méně navštěvovaná a která jsou možná ještě neobjevená. Na závěr se ještě zeptám, tu dobu pandemie využili například poskytovatelé ubytovacích služeb k tomu, aby nabízeli lepší služby a například si udrželi toho českého občana, aby více cestoval po Česku a tolik nevyrážel do zahraničí? Ta krize byla velmi dlouhá, velmi nepříjemná, to znamená samozřejmě každý region, každý podnikatel na to reagoval jinak. Hlavní starostí bylo přežít. Myslím si, že ta známá místa typu Praha, Český Krumlov se výrazně změnili a připravili na české turisty. Já bych ještě možná zmínil jednu věc, která je hrozně důležitá, která by mohla diváky zajímat, a to je, že jsou takzvané lázeňské vouchery prodlouženy do konce roku. To znamená, a vlastně každý z nás může, pokud mu je pojištěnec zdravotní pojišťovny, může vyrazit do českých lázní se 4000 voucherem, což si myslím, že může být docela zajímavá finanční injekce a je vlastně jedno, jestli vyrazí o prázdninách nebo na podzim, ale ušetří 4000 korun a dokonce může jít víckrát. Takže to si myslím, že ještě docela důležitá informace pro všechny diváky. Hostem Zpráv Plus byl Jan Herget. Já vám děkuji za rozhovor a přeji vám poklidný zbytek dne. Děkuji moc, krásný den.